Takže dobrý den, dámy a pánové, a my vás vítáme u již 7. šťastného dílu našeho podcastu Přes pisky. A dneska se budeme věnovat velmi zajímavému tématu. No a nebudeme to okecávat, nebudeme to nijak natahovat. Nebudeme se vykecávat a rovnou přejdeme k dnešnímu tématu, kterým je... Rodičovství z pohledu mužů. Oba dva jsme otcové, to můžeme asi prozradit, takže si máme co k tomu tématu aspoň trochu říct. A je to i příležitost pro ženy, ne aby na nás koukali pouze muži, abyste poznali, z jakého úhlu to třeba vidíme my jako otcové. Mně totiž přijde, že se všude jako víc řeší ten pohled té ženy. Ano, ona s tím dítětem tráví podstatně víc času, obzvlášť ze začátku bych řekl, ale podle mě se moc jako neprobírá, co jako prožíváme my v těch chvílích. Tak ono si možná jako i muži, co si budeme povídat, většinou intervencí toho vztahu nebo toho rodičovství na to je žena. A neříkám, že ve 100%, určitě jsou páry, kde je to třeba snažil se tlačit toto dítě muž, ale ve většinou je to žena. A celkově to teda vychází z toho, že i ta role přebírá i systémově vlastně zaměření na ženu, no, je to pravda. Já si taky myslím, že on ten chlap nemá nějak jako, nebo takhle, všichni si asi myslejí, že ty chlapy o tom nemají co mluvit, protože drtivou většinu toho času jsou v práci. No je to tak. A k tomuhle tématu vůbec jakoby toho rodičovství na týmu mateřské dovolené mám třeba k tomu co říct, protože sám jsem si zažil roli mateřství, nebo teda... Mateřské dovolené, myslíš? Teď tě všichni sežerou za to, že tomu říkáš dovolená. Ano, ale můžu potvrdit, že to třeba pohoda, ty ženský, na co si stěžujete. O Ježiši Kriste, ráno to nás smažou. Ne. Nakoj dítě. Zkoušel jsi to. Zkoušecky se přisálo. Ne, takže já jsem si tu roli vyzkoušel, měl jsem tu možnost a musím říct, že chápu ženy z toho pohledu té určitý ponorky, co oni zažívají. Vy, když jako muži chodíte do té práce, máte sociální kontakty, pro vás se to tolik nezmění, kromě toho, že prostě večer nespíte. Když máte zrovna dítě, který potřebuje krmit, anebo je uřovaný. Je fakt, že my to pak většinou odsereme až od těch ženských, když přijdeme z té práce domů, že jo? Tak, no protože oni jsou samozřejmě potom celý dní. Oni si to na začátku užívají, no ale pak to přejede, nevím, třeba za 3-4 měsíce do hrozného stereotypu. A pro tu ženu, která chce být ženou, chce se líbit, najednou je unavená, nevyspalá, že jo, cítí se de facto jenom jako asi nástroj té výchovy, když tak nám dejte vědět, ženy, jestli to třeba můj pohled je správný, já jsem to třeba takhle zažíval, když jsem byl nebo když jsem byl s tím potomkem doma, že ten sociální kontakt mi určitě pak po delší době chyběl, takže jsem pak opravdu byl rád, když jsem mohl jít, já nevím, na dětské hřiště nebo do kavárny, že aspoň nějaký jiný lidi, no, být zavřený s tím dětskem, kde máte jenom tu domácnost mezi těma 4 zděma, je to těžký, takže chápu ženy, no. Každopádně my jsme se strašně rychle rozjeli a ještě jsme ani neřekli, jak si hrozně vážíme toho, že nás nadále sledujete. Jde to sice pomalu, ale naši sledující stoupají. Momentální číslo je teď 56 sledujících. Moc vám za to děkujeme. Od minulého dílu to bylo 44 a myslím, že si říkal, že ukážeš bradavky, když jich tam bude 50. Takže teď musíš ukázat 3 bradavky, když jich je 56. To nebyla dohoda, byla dohoda 1 bradavka a ještě jsem neříkal, že bude moje. Každopádně hodí se to k tématu dneska. Jo, pravda, takže až si vezmu tady, mám náhradní mimino, tak můžu nakojit. Nicméně, pokud by vás i nadále tyhle naše keci bavily, tak nás můžete sledovat i nadále na našem YouTubeovém kanálu Přes pisky. A na Instagramu Přes pisky. A nebo nás můžete poslouchat na všech sluchových podcastech, jako je Spotify, Apple Podcast, anebo Radio Talk. A Radio Blaník. Tam ještě ne. Budeme již brzy vysílat. A dále nás můžete sledovat ještě na facebookové stránce, anebo na TikToku. Ženy, kojíte rády? Nebo nám napište něco do komentářů, ty jestli budete mít... Ty si směješ, ale my kojení třeba jako nezažijem ten pocit, co to, že jo? Je. Jsem tě úplně vykolejil, viď? Jsi úplně vykoulejil. Úplně jsem tě odrovnal. Jinak, abych dal takové malé shrnutí dnešního dílu, tak dneska si řekneme, jaké to je být v roli otce
od té doby, co se to dítě narodí, jak my to jako otcové prožíváme, jak bojujeme s těma partnerkama, jaký tam jsou změny třeba ve vztahu do budoucna a všechno, co se tohodle týče. Amen. No a začneme velmi veselé, dámy a pánové, protože jste určitě zaregistrovali nejnižší porodnost minulý rok, vlastně v historii České republiky, možná i Československé republiky, nebo to dokonce bylo snad, abych nekecal, za 100 let. A to bylo, že se narodilo pod 80 000 dětí, což je hodně málo. Do budoucna to budou velký problémy. Já si myslím, že to je dokonce ještě za víc než za 100 let. Podle mě, podle statistik, co jsem tak čet, tak je to nejnižší číslo od roku 1785. To je ale šílený, je to šílený, dámy a pánové, a do budoucna se to bude muset buď řešit migrací, anebo by tady musel být nějaký zázrakem populační boom. Co nějaký další zajímavosti? Další zajímavostí je, že stárneme jako otcové. Průměrný věk se už blíží k 35. roku, je to cca 34,6 let. Ty kráso. 40tníci jsou dneska jako prvootcové jako standardem, no. Takže naprostý standard. Dřív to byl Hollywood, ale teďkon jakoby 40, tak jako i z mý zkušenosti vlastně jakoby nemám tak starý děti a bylo mi už dávno přes 30. No. Mladí netrtkaj ty děti. No, jenomže proč netrtkaj, že jo? O tom se taky budeme bavit. Jo, budeme to dál. Co tam máš dál? Počkejte si. No a taky začíná vlastně mírná převaha chlapců. Je to cirka 106 chlapců na 100 holčiček. Je to zatím jako malé množství, budeme doufat, že se to nebude zvětšovat. Protože... To je jasný, proč si nemůžeš najít babu teda, protože je víc kluků. Takže buď to budeš muset hold změnit styl, nebo víc hledat. Teď mě zabije moje partnerka. Myslíš ta imaginární? Neboj. To tam necháš. No to tam necháš. Ne, to tam necháš. To je dobrý, to je dobrý, to tam zůstane. Já, to tam ne. To tam zůstane. Co tam máš dál? Další takovým statistickým vlastně faktorem je, že mimo manželství se narodí až skoro 50% dětí, což je nějakých 47. 47% dětí mimo manželství. No. Což... Protože se neberou, no. Jasně. Je to tak, no. Tak pochopili, že to asi není úplně prioritní, no, v dnešní době. Zase se k tomu dostaneme, ale těch faktorů, co ovlivňují to, že se lidi jakoby se zdají, je asi více, no. Je jich víc a jako ve většině těch případech bych řekl, že hrajou roli prachy. Jo, je to tak. Jako, můžeš mít i skromnou svatbu, jo, která není prostě honosná, ale to zase ty páry, který třeba by jim nevadila skromná to, tak se zase berou kvůli jiným věcím, no. Prý už není ten společenský tlak, jako dneska, když páry jsou nesezdaný, tak to není něco, jako že by řekl wow, a lidi by si za rohem šeptali, jo, dneska už, to je jak svobodná matka, dneska už to taky nikoho nepřekvapuje. Jinak prachy a proč je všechno tak zasraně drahý jsme probírali už v našem podcastu, takže se můžete klidně juknout na díl tady dole. Ale určitě se k tomu ještě někdy vrátíme. Další zajímavou věcí je, že nám samozřejmě stárnou i ty matky. Takže, stárnete baby. Samozřejmě mluvíme o těch, co mají ty děti. Jo? A průměr v dnešní době věkovej u žen je 30,6. Což oproti tomu, jak to měli třeba naši rodiče, nedej bože prarodiče, je úplně mimo nějaký tabulky, že jo, tenkrát, když jsi ve 20 neměl děti, tak jsi byl prostě divná ženská, jako, která je úplně šílená, že jo. Většinou to jako, začínali v 18, takže tam je ten 12 17 letý. v 18, úplně takhle si myslím, že 30, to bylo dřív. 30 let posun a jsme v 12 let jakoby u ženských, co se týče jakoby dětí, no. Je to tak, no. Je to taky jako hodně zajímavý údaj. A v Praze, čili jakoby v hlavním městě, kde je asi víc pracovních příležitostí a tak dále, tak tam je ten průměr dokonce 32,5 roku. Takže ještě někde o 2 roky jsme navrch. Jo, vem si, že vlastně to stačí ještě 2,5 roku, což není tak hodně. A už to bude 35 let a to si jako myslím, že na průměr, to je jako... Proč si myslíš, že to je v té Praze takhle větší? Hele, myslím si, že kariéra, že tam nebudou hrát tolik roli peníze, sice samozřejmě taky se jim dotýká zdražování, odpytlení, potraviny a tak a výdělky. Myslím si, že na Prahu ty výdělky jsou lepší, no, tam je možnost té kariéry a ženy tam jsou víc zdravější, si myslím, co se týče té kariéry, no. Oni prostě honí tu kariéru, jedou, mají se dobře, že jo, nějaká kancelářská práce, je tam nějaký postup, můžou prostě si něco vybudovat.
No a dřív, než se rozkoukají, tak už jim je prostě těch 32 a pak to honí, protože jim těkají biologické hodiny, na rozdíl od nás, tak to pak honí na poslední chvíli. Že? Je to otázka, no, jestli se jim to opravdu splaší až kolem toho 30. roku. Ona je otázka. Před těma právě 30 lety, jak jsme se bavili. Měly by ty ženy takhle brzo děti, nebo to bylo jenom ten společenský tlak, že měli mít? No jasně, to by bylo zajímavé. Napište nám to třeba z ty starší ročníky, jestli nás někdo sleduje. Chtěli jste a plánovali jste mít ty děti opravdu třeba 18 až 20. rok, nebo se dobralo jako už společenský tlak a že to dítě jste prosili mít? Protože já myslím třeba od svých rodičů a v okolí vím, že první dítě bylo de facto, že už měla mamka mít. Jo? A já zase třeba drtivá většina těch holek, co je třeba v mém věku a co má opravdu už jako na moje poměry třeba velký děti, že třeba 15, 16, tak údajně si je dělali kvůli tomu, že prostě po té, nevím, 40 chtěla mít už ty děti velký a chtěla mít klid. To je další věc. Jako ne, to je super, důvod, vemte si, že když máte ve 20, tak máme 38, což je superový věk. A už máte dospělé dítě, vy už se o něj nemusíte starat. Já si myslím, že už 12, 13 a 14 už je dobrý věk dítěte, protože už dokáže být samostatnější a už máte větší čas na sebe. Ono se totiž často říká, že když máte ty děti pak po té 30, tak jak oni vyrůstají, tak se učí třeba nějaký aktivity a třeba chtějí, abys ty aktivity dělal s ním, že jo. Když prostě ten kluk nebo holka, to je jedno, jedou na kole, tak chtějí, abys to jakoby prožíval s nima, ty výlety, že jo, a tohle. A ty lidi, když se jim narodili ty děti ve 20, tak prostě byli v nejlepším věku, jako co se fyzičky třeba týče, že jo, takže mohli jim stačit. A teďkon, když se chlapovi narodí dítě v 45 a to dítě prostě za 10 let, což jemu je už 55, chce prostě nějaký aktivity, tak pokud ten člověk hodně jako nesportuje, nebo se neudržuje, nebo není v nějaký kondici a je to takový ten typický pepik, co tamhle sedí s tím lahváčem, tak tomu dítěti prostě nemůžeš stíhat jako těma aktivitama a už si to nemůžeš jako podle mě tak užít. Jako. Podle mě ten Pepík, jak jsi zmínil, on to ani jako by ho to nenapadlo, takže on se tím netrápí. On splodil a tím to pro ně možná haslo. On ví, že zasel, ano, pak sklidil, co zasel. A jo, on ví, že má dítě a tohle a spíš hledá možná jiný než sportovní alternativy, třeba, nevím, můžou bavit rybolov, takže vede to dítě k rybolovu a tak. No. Taky možný. Jo. A jinak jde to všechno úplně z kopce, protože co se týče plodnosti, tak tam jsme momentálně taky na totálně historickém minimu. Momentálně je plodnost ženu 1,28 dítěte. Ale to není asi plodnost, ne? To je spíš jako, že připadá na dítě na jednu. Ano, 1,28 dítěte na jednu ženu, je to momentálně. Ale jestli ti můžeš ještě do toho vstoupit, já si celkově myslím, že i třeba plodnost párů jako může klesat. Oni třeba reprodukční ordinace jako jedou na plný oprátky, jo, takže jako není to tak, že by ty lékaři dřeli bídu s nouzí, jo, takže si myslím, že i celkově ta plodnost, sice si ji zmínil trošku v jiném kontextu, ale ta plodnost podle párů může jít a přiznám se, že nevím, jestli třeba je to víc nebo na straně žen, že jsou méně plodné, nebo mužů, že jim třeba mají víc lenivých spermí. Jo, já taky nevím samozřejmě, každopádně v roce 2021, což máš 5 let zpátky, dejme tomu, ne celý, protože tenhle rok ještě jako probíhá. To jsem měl ještě vlasy mimochodem. To jsme měli oba vlasy, já jsem měl to afro, ty jsi měl ty dlouhý vlasy jako Ježíšek, jsi to už zmiňoval taky jako minule. Tak to bylo 1,86 dítěte ještě. Takže ani ne 2,5 chlapa teda. Takže ale měl navíc prostě 2 ručičky. Museli to tak být. Ale to je ten nekorektní humor, ale... Do těchto mělčin se s tebou odmítám pouštět. Dneska už se vám narodí 1,8 dítěte, takže... Teda, pardon, 1,2? Já jsem to poplet. Ty jsi to poplet, ty bys dneska už se vám narodí 1,2 dítěte, takže paráda. Což znamená, že pokud statisticky se to bude posouvat tímhle způsobem, jakým se to posouvalo doteďka, tak v budoucnu hrozí, že až 38% žen bude bezdětných. Momentálně je to 23%. Mluvím o České republice. Jo, je to tak. Je to celkově velký problém, ta porodnost. Řekl bych, že tam hraje roli i jakoby to, že prostě mít dítě není trendy. Dneska je trendy spousta jiných věcí. A co si budem? Já když si vezmu, jak je to náročný, výchova dítěte, bere vám to čas, peníze. Jsou tam zase samozřejmě jiný benefity, protože dítě je prostě dítě, jo, já bych neměnil.
tak mladí, kteří to nezažili, v tom vidějí podle mě jenom tu náročnost. A nevědějí vlastně, o co přicházejí. Já se totiž myslím, že ono se hodně mluví jakoby o těch negativách a málo se mluví o těch pozitivách. My tady samozřejmě jsme dneska od toho, aby jsme mluvili o těch negativách, protože ty jsou většinou jako zajímavější na téma. Ty nám budou totiž dávat ty lajky a to shlédnutí, že jo? Kdyby jsme tady velebili, jak je to krásný, jak to nikoho nezajímá. Že jo? My se celkově chceme bavit i o tom, že člověk, který nemá děti, tak on ať se jako na to jakkoliv připravuje, ať čte kolik chce knížek, videí, jo, dneska se můžeš kouknout vlastně na cokoliv, jaký je to být rodič, na nějaký rady, můžeš se ptát svých přátel, který ty děti už mají, tak stejně tě to nikdy nepřipraví na to, jaký to ve finále je. Protože ono hlavně každý dítě je jiný. Vy se nemůžete připravit na dítě nebo na povahu dítěte, kterou budete mít, když vy nevíte, jaká bude. Jo, tam Je to tak, no. Můžete mít malýho zmetka a to, hele, jako tam nemáš, jak se připravit, no. A začíná to už prostě tím porodem, že jo, liší se porod od porodu, nějaká prostě co rodila, tak řekne tý druhý, hele, v pohodě za hodinu byl venku, no a ona na tom sále pak stráví 40 hodin, že jo. Jo, to. Znám takový příběhy, kdy byli, že rodili fakt třeba 48 hodin, no, ženský. Pak už se teda řekli doktoři, že už asi, když se vystřídali 4 směny, že už by jim mohli dát nějakou tu vyvolávačku, jak už to jde ven. Už je nebavila ta šichta předávat, víš co, jenom, hele, máš tady furt tady, to ještě jenom ty, tady už tady byla předevčírem, víš to když doktor přesně odejde a pak si k tomu vrátí, ona ještě neporodila. No hrůza holky, tohle musí být strašný, jako tohle vám nezávidí žádný muž, si myslím, a stejně tak, jako si bezdětný nedokáže představit, jaký to je mít děti, tak my chlapi si nedokážeme představit, jaký to musí být ten porod. Jako, to jako klobouček a tleskáme. Jo, určitě. Za to, že tohle jako zvládnete. Ono vám vlastně jako nic jiného nezbyde ve finále, když už si to necháte udělat. Ona ta příroda to nějak dobře vymyslela, no, že pro ně, podle mě toho rychle zapomínají, když by to byl asi žena, která pro ní to třeba byla hodně bolestivý a měla jako velký trauma z toho porodu, tak si to bude pamatovat. Ale vesměs si to pak stejně idealizuješ, jako všechno. My ten kopanec do koulí si taky idealizujeme. Že ta holka ty vole, teď to fakt bolí. No, bolí, ale třeba pak si řekneš, ale ta holka stála za to, byla pěkná. Ale to je přesně takový to, víš co, jakože se tě holka zeptá, a mně se to stalo často, když se mě jako ptali jenom, hele, jaký to je, když tě jako někdo kopne do těch koulí? Tak jak to bolest máš jak to chceš jako popsat? Já to vždycky popisoval tak, hele, to je jak když ono to jako bolí tě jako, ne jako ty kůlky, ale spíš tě bolí jako břicho. Víš, jo, to do toho břicha. Jako do břicha, jak když, třeba to je jak když rodíš. Jo? Je pravda, že ta bolest, ne, u mě teda aspoň ne břicho, ale podbříšek bych řekl. Tam v té části takhle. Je to natvrdí, jako. No. Asi možná, jak máte ženský, probíráte třeba, nebo teda prožíváte menstruaci, tak bych to tomu asi možná... To taky nedokážu jako nám jako nějak předat. No nicméně jsme trochu odbočili. Každopádně ještě jsem chtěl říct, že rady typu, když takhle přijdeš jako za tím zkušenějším, co už má jako ty děti a ptáš se ho na to, jako hele, na co bych se měl jako připravit, než jako začnu být tím otcem. Tak takový ty rady jako typu, že ti řekne, hele, určitě se vyspí, víš co, dopředu. To prostě nefunguje, že jo? Naspí si dopředu, jo, jasně. 14 dní před porodem spát furt. Nebo jako představ si, že třeba tvoje jediný problémy nejsou, jestli si zahraješ Counter-Strike nebo Diablo. Nebo jestli půjdeš do báru a fotbal. A ještě jedna věc. Jestli si bezdětný člověk myslí, že zažil někdy nějaký strach, tak vám jako otcové, a myslím, že se pod to podepíšou všechny rodiče, garantujeme, že nevíš, jaký to je mít strach o svoje vlastní děti. To jo, teď jsem zrovna nedávno viděl nějaký video od jednoho youtubera a on prej, že tam přišel nějaký automobil, jo, a on říká, to je to, jak když bych ztratil člena rodiny dítě, a já si říkám, jak někdo může srovnat, panebože, ztrátu vlastního dítěte jako s autem. Hele, na druhé straně jako lidi jsou různý, jako oni ty priority mají různě postavené. No, ale takže... jako, nejčasně, on to prioritou samozřejmě to, ale jakože to bylo tak cestní přirovnání, že až to bolí, jo, že... A dostal lajky a hejt? Nevím, nesledoval jsem to. Komentářích? Asi. To nevím, to jsem nesledoval, ale jakože mi to přišlo strašně jako absurdní, no, že srovnávat. Prvotní, co vlastně, a všechny problémy, co jsem třeba měl, jako co jsem zažíval právě před tím dítětem, co mi přišly důležitý, teďka člověk veze zpětně a řekne, ježiš, to bylo nic vlastně, no, že to, jako opravdu, ono to je takový hrozný klišé, když člověk řekne zdraví je všechno, ale ono to opravdu, zdraví je jako všechno, no, takže. No, protože bez zdraví jako neuděláte nic, jo.
když budu mít v háji nohu nebo něco, no tak asi nepůjdu běhat, jo? Nebo A tak něco. dneska můžeš běhat, ale spíš jde třeba nějaký, já nevím, vleklý nemoci a takhle, no. Dejme tomu, že úrazový ještě se dají zvládnout, to bych, samozřejmě neříkám, že bych chtěl přijít o ruku nebo o nohu, jo. Když už bych si měl vybrat, tak asi nohu než ruku. OK. No, asi jo, no. Ale ne tu tvoji přítelkyni, jo. No tak samozřejmě, levačku. No a je to tu? Narodí se ti děcko a najednou je to tvrdý a tvrdým. Hele, to je věc, já si třeba pamatuju na svoje vlastní pocity, že přišel jsem domů z porodnice, že jo, v dobu manželka ještě byla pořád v porodnici. Teď jsem přišel domů, to bylo nějaká 7:30, 8 ráno. A teď si přesně pamatuju na to, když jsem si jako sedl na ten gauč, že jo, je vyčerpaný po tom celonočním čekání, kdy už konečně se prcek narodí. No a já jsem si uvědomil takovou tu věc vlastně, no jo, ale to už jako nevrátíš, to už jako natvrdo. Jako, že bys ho reklamoval, Jako ještě jenom... jako štěně, že vypustíš do přírody nebo něco jako jo. Jenom Ale otevřeš ty, jak to říká ve Vlku z Wall Street, jenom otevřu mu ty dveře a jdi. přesně dáš tu volnost. No tady už ne, to už je prostě natvrdo, no. Takže to uvědomění si, že máte obrovskou zodpovědnost, to si myslím, že i spousta lidí nebo dnešních jako mladších ročníků může odrazovat, ta zodpovědnost. Protože když jsi sám, tak máš zodpovědnost jenom za sebe. Je to Ale- jenom o tobě. No, ale najednou, když už máš potomka, tak pokud nechceš být prostě debil rodič, No, a jakože nechceš, asi doufám, teda, že jako to někdo nedělá vyloženě, jako že by chtěl, někdo to dělá prostě protože je debil, ale že si to jako neuvědomuje, předpokládám. jakože bys vlastně cíleně si říkal, hele, já Cíleně, debil budu rodič. ten nejhorší rodič na světě, prostě, tak doufám, že to takhle jako většina na lidí druhou asi stranu, nemá, ale teda. Nejlepší chce by každý, víš? No, nejlepší chce za sebe každý, no, to je pravda. Já si přesně pamatuju, že jako v ty okamžiky, když už jsem měl jako zasazeno a už jsem se měl jako stát co nejdříve otcem, dejme tomu měsíc, 2 měsíce jakoby před tím termínem, co jsme měli vyměřený, tak jsem se furt jako ptal už těch kluků, co třeba měli malý dítě, který rodili, já nevím, rok, půl roku přede mnou, tak jsem se právě ptal, hele, co ten porod, jako jaký to je, víš, nebo tohle, a on, ty všichni jako na mě, budeš brečet jak želva, jo, rozbrečíš se úplně, budeš úplně na měko a já říkám, ty kráso, ale já moc jako nebrečím, víš, co je o to, a oni, no tak tady budeš, prostě to. No a pak, když jsem vlastně tam stál na tom sále a viděl jsem to vlastně všechno, tak já jsem nebrečel. A já jsem si říkal, tyhle, tak asi se mnou něco je, jsem rozbitej, víš co, nebo to, ale ono mi bylo jako spíš jako, jsem jako tak podlomili kolínka trošku, jako, že, protože ten, já nevím, ale ten moment, když prostě se to stane a on prostě vyleze ven, tak to je něco tak jako neuvěřitelně nepopsatelného, ten pocit, jakože já jsem si připadal, jako když stojím u něčeho jako strašně velkýho. Víš, jak když takovej ten moment, jak když koukáš na raketu, co odlítá na ten měsíc, prostě, víš, takový to, tam by mohli dát úplně takovou tu televizní montáž, víš, co s tou hudbou, a tam ty střídá, jak jede ten vlak do toho tunelu, jak startuje ta raketa na měsíc, víš, a takový ten zvláštní pocit, prostě nepředatelný. Já jsem taky asi nebrečel, měl jsem asi slzy v očích, ale já už jsem byl tak vyčerpaný potom Tak to směl z toho. celovečer. Já už jsem měl spíš jako v oči a už jsem jako byl rád, že už bylo jako po všem. Hlavně ono to pak, když se narodil, že pak modrý, že takový zmutlaný, že Avatar. teď sestička na mě, tak si ho vemte do ruky, že teď já na to koukám. Jo, tak se foťte tatínku, že jo, já tam někde, no byl jsem z toho jako vlastně, já jsem byl vykolejený, já můžu říct, že jsem byl vykolejený, já jsem neviděl, prostě úplně vypnul mozek a nevěděl jsem, co mám dělat, no, najednou. Tak a co dělají tatínkové potom, co se to dítě narodí? Jdou domů a hledají si milenky. To jsi dělal ty. Ne, a to dělají ty tatínkové. Jo, takhle. Já jsem si ještě Ty jsi byl maminka. Já byl maminka, proto jsem říkal, já jsem dělal maminku. Tak proto sněl tu dovolenou. No, teď jasně, zaslouženou. no, jasně. Ty jsi to měl jak Švarcik. Už vám to prozradíme, my jsme pár. Přes písky. No, co dělají tatínkové? Pardon, No. já jsem tvoje pravá ruka. Jsi kuň, ty vole. Ty seš můj, ty vole. No a ne. Jako, To je jo, takže dobrý, super. Takže co dělají tatínkové? No, jdou sebou pít, že jo, to je jako první věc. Tradice se asi, nevím, jestli se drží i teď, ta tradice, už je to pár let, co jsem já
potomka zapíjel, takže nevím, ale asi zapíjí se, no. Dělá se velká oslava, že jo. Holky si říkají, že se mají zapít pořádně, aby byli macatý. Tak řekni svůj příběh, jak jsi to oslavil ty? Ty, ono v hospodě, no. Vlastně od přítelkyním bratrem jsme to šli zapít a ty utekl mi ten večer rychle, no. Jel jsi rovnou? Jako hned, jak se narodil, tak... Ne, já jsem se fakt musel vyspat. Pak večer jsem šel. Vy jste rodili ráno? No, v 6:17. Jo. To tam jako nemusíš jako úplně asi je o to. To mi nevadí, dobrý, časový údaj. 6:17, no. Takže jste rodili ráno a ty jsi šel večer pak. Tak, večer jsem došel zapít, já jsem musel se vyspat, no. Jsem celou noc nespal, takže. My jsme rodili večer, takže já jsem jel rovnou. To jsem tenkrát ještě pil teda a pil jsem rácky a obzvlášť tenhle večer. Takže já jsem dal jenom echo kámošům, oni nasedli do auta, přijeli a šlo se do Top Starku. A tam jsme to pěkně rozjeli a pak jsme pokračovali ještě u mě doma, kde jsem tehdy bydlel. A tam jsme si dávali mňakulády jako Jamesona, ale neměl jsem led. Já vím, že do whisky se led nedává, ale někdo má rád třeba. Takže jsem tam dal nanuka. Do toho prostě ovocnýho, jahodovýho, pěkně a úplně šmekt. Pěkně na Němce jsme to zapili. Prostě, ne, musel být špatný, tak možná vyzkouším. Ale nebylo. No. Já už to nevyzkouším, ale toho nanuka si dám rád třeba. My jsme tam měli totiž hrozně rychlý. My jsme tam totiž přijeli v 6 se jenom jako zeptat, protože byli nějaký jako poslíčci nebo tohleto, že jo, ale pak jsme si řekli, dobrý, radši se půjdeme zeptat, zbalili jsme si tu tašku, co jsme měli jako hotovou, zaparkoval jsem ještě jako mimo nemocnici, že se ještě jako projdem, protože pohoda, jsme si říkali, stejnak nás pošlou domů, víš co. Přijeli jsme tam někde v 6 a oni, no dobrý, tak zkočte paní pro tu tašku, tak jsem šel, donesem tam tu tašku a najednou prostě z úplného klidu vlastně najednou peklo. Prostě a už jako rovnou do akce. Jako jo, a já úplně, co je? Prostě úplně v pohodě jsme sem přišli, víš co, jako co se děje. No a za hodinu hotovo. Tyjo, to prostě ne, úplně jako to, jo, takže my jsme tam přijeli někde v 6:16, nevím, nějak tak ve 7:45 a on prostě kolem, já nevím, 7:30 byl venku. Jo, tak to vůbec, my jsme začali dobře, praskla voda, že jo, jelo se do toho, jo. Už měla ty kontrakce všechno, teď už je doktor, že jo, vždycky chodil, mrknul tam do toho, že jo, a říkal, jo, to se pěkně otevírá, říkám, tak super, to za hodinu půjdu domů, že jo, vyspím se, ty kráso, no, celou noc tohle, no se nám to nějak zase neotevírá, bla. No šílený, no, my jsme to měli jako zdlouhavé jsme to měli, no, ale co si pamatuju z té porodnice, tak jak jsou ty porodní sály, že jo, vedle sebe, tak ten hekl vždycky těch maminek ostatních, že jo, teď tam byla jedna taková jako fakt od rány, maminka, která opravdu byla jako... Ta do toho dávala všechno. A byla jako sprostá, fakt tam jako říkala, ty to jsi mi to udělala, takhle asi pána měla u sebe. Jo, dobrý, ty mi usnadňuješ práci, ty už to vypípáváš. Jo, jako, takže jako tak. Všechno in kamera, dámy a pánové. Takže to ono, takže jako... To takový moment si tam taky pamatuju, no, že opravdu byla tam hlasitější. Takže žena. Přesně jak jsme mluvili, vlastně úplně jakoby stejná věc, dva naprosto odlišný procesy. Jako, úplně no. Ale vlastně už od začátku, když to tak vezmeš, no. Vy jste měli de facto ne na jistotu a už si vás tam nechali a bylo to rychlý? No my jsme se šli prostě jenom zeptat a mysleli jsme, že tak jako na 90%, že nás pošlou zpátky. No a neposlali, no. No a nám praskla voda, že jo, a už jsem právě, že už to jako taková ta, ty jsi to měl takový jako v těch amerických filmech, jakože prostě rychle do auta a tohle, ne, my jsme jeli úplně na pohodičku, že jo. Dobrý. Tak a teďkon plynule nějak zkusíme přejít k tomu, jak je to s těma penězma teda. Jak je to rozhodující element. Přesně tak, protože je spousta lidí, kteří vám pořád prostě říkají takovou tu pohádku, jako děti, to není o penězích, že jo, vy furt řešíte peníze, ale to nemůžete se rozhodovat na základě peněz, jako jestli ty děti chcete nebo nechcete. No, já si to tak jako úplně nemyslím. Takhle, není to o penězích, ale člověk by měl mít nějaký rozpočet, aby věděl, jestli to dítě uživí. Jasně, jako v dnešní době uživit dítě, upřímně ruku na srdce, fakt to není prdel, jo. Všechno to je strašně drahý. A není tady, no jako jo, je, tak
nebudem si lhát, že jo, jako určitě pro dospělého člověka to je drahý na to, jako ještě když máš rodinu, no. Můžeme se bavit o cenách, například když ta partnerka nekojí z nějakého důvodu, tak se můžeme bavit o cenách Sunaru a spol, že To jo, je nebo taky tady těch randál, umělejch mlýn. Potom cena plín, jo, to je taky úplně nějaká to. Potom tomu dítěti pořád kupuješ nějaký, když je větší samozřejmě, tak mu kupuješ nějaký boty, on ti z toho za půl roku vyroste, ani ne, možná kupuješ Ale to nový. kupuješ do 18 let, mám A pocit. ty že... jako otec většinou chceš třeba šetřit, jenomže ta partnerka potřebuje, aby to dítě mělo Nike a celkově jakoby i ta domluva s tou partnerkou v tomhletom, aby se prostě třeba neutrácelo, je někdy docela těžká. Tak já se přiznám, že v tomhle jsem to nechával na partnerce, no. Když řekla, hele, je potřeba koupit, no, tak se koupilo. A já jsem do toho nemluvil. Já jsem si říkal, že tohle má pod palcem, takže... Pak se tady samozřejmě můžeme bavit o kočárku, autosedačce, co ještě, poraď mi, hračky, prostě všechno možný, že jo. Co kupuješ tomu dítěti? Postýlku musíš koupit. Je to tak jasně, je to základ, to výbavy pokojíčku. To už většinou teda máte jako samozřejmě nakoupený asi dopředu, když s tím dítětem plánujete. No ale to jsou taky peníze, že jo? Jsou to prachy prostě. Takhle, máš nějaký budget na začátku, když se narodí, musíš mít nějakou tu výbavu do toho, ale to je, jak dlouho vyroste, já nevím, potom 6 nedělí, měsíci už se skupuješ dál a dál. Já vím, že my jsme měli, teda co si pamatuju dobře, jak jsme měli spoustu, já nevím, těch body a to byly i nový s vysačkama, vždycky to někde nakoupila partnerka a ani to nestihla jako oblíkat a už zase z toho vyrostl prcek. No, Přesně takže... tak, no, ty to pořád jako to oblečení scháníš, pak jako je výhoda u toho oblečení pro ty děti samozřejmě, že je spousta matek, co se toho chce nějakým způsobem zbavovat, takže to můžeš kupovat z druhé ruky, ale jsou prostě i partnerky, který tohle dělat nechtějí. Jo. Oni chtějí prostě kupovat nový, prostě tak. nový a je to strašný kvantum peněz, jako někdy. Potom to vede k tomu, že někdy jako ten chlap si bere nějaký přesčasy, že jo, abyste to teda dali, protože to se budeme povídat, ona, ta mateřská, jako nebo ty peníze, co dostaneme na mateřský, nejsou nic moc, já myslím, že to je nějakých třeba 8 000, nebo my jsme to nějak tak měli. No ono to je, ty dostaneš nějaký balík, který si rozdělíš buď na 3 roky, na 2, na 3, na 4 roky, mám pocit. Ano. A teď se to podle zvedlo, toho. abych nekecal, když tak nám dejte vědět, nemám fakt to ověření, ale myslím si, že na 400 000. Buď se to zvedlo, nebo se to chce. Ale dejte nám když tak vidět do komentářů. No každopádně ty peníze vám doma budou chybět. A ten, kdo je většinou jako musí nějakým způsobem nadělat, je ten chlap. Tím pádem začne víc chodit do práce, nebo si začne brát nějaký přesčasy, pokud má možnost, nebo může si se třeba nějakou brigádu. A tím se dostáváme k takovému tomu bodu. Ale ty jsi přesně takový ten typický chlap. Já si nemyslím dneska, v dnešní době si myslím, že už je i spousta chlapů nebo pánů, co jsou, nebo tatníků, co jsou třeba na té mateřské dovolené a finance zajišťuje třeba partnerka. Že jsou i páry a není jich málo, kdy ta partnerka prostě dokáže vydělat víc. A oni si to spočítali, že když bude on vlastně na mateřskou jako dovolenou, tak tolik netratí, takže... Hele, úplně v pohodě, já jakoby o tom mluvím obecně takhle, protože to beru ze svého... Kecáš, jsi prostě, vole, chlapi, muskulatura. Vůbec ne, já to beru jakoby spíš ze svého úhlu, můžete si to převrátit i na ženu, jo, takže berme to na toho jednoho, co teda zůstane v té práci a živí teda jakoby tu rodinu, jo, ať je to teda žena, nebo je to muž. Já si třeba myslím, že by bylo super pro oba rodiče, aby si tu mateřskou vyzkoušeli. Uh-huh. Já, když jsem si to vyzkoušel, mě to dalo neskutečnou možnost jakoby se s tím potomkem jinak jako zblížit. Mám prostě daleko, si myslím, lepší vztah, než kdybych byl ten typický chlap, který jenom chodí do práce, občas vezme rodinku na výlety, tohle. Jo, když opravdu z toho přebalování, koupání, starání, výchovy, jo, já jsem díky tomu mohl být víc součástí výchovy, štěpoval jsem mu už od malička nějaký, co jsem si aspoň myslel a myslím si, nějaký hodnoty třeba a tohle, učil jsem ho různé věci, takže nejenom já samozřejmě i jako maminka, partnerka, že jo, ale tak si myslím, že by to bylo super pro ty páry, kdyby si to mohli a byla tady možnost i z toho, jakoby, aby je to nezničilo samozřejmě finančně, takže by to bylo i kompenzované nějak třeba ze strany státu, že by řekli, dobře, hele, vyzkouší to na rok, klesnou vám peníze tak a tak, nebo prostě, aby to nebylo jako pro tu rodinu likvidační, ale podle mě by ty tatínkové by se víc jako vážili za první těch maminek, který vlastně uvidí, jak jsme se bavili, jo, to sociální odříznutí, ta monotónnost toho, vlastně jenom, že ráno vstanete, máte tam nějaký ubrčený dítě, jasně, je to hezký, je to růžový, je to hezoučký, máme to rádi, když je to takhle maličký. No jo, ale stejně vám to začne jako růst na nervy, jo. Každá svíčková se jednou přejí, takže taky nemůžete jí mít prostě pořád. Jo, jako za mě to může být asi zajímavá zkušenost. Nezažil jsem ji, nevím, ale asi to
určitě ti to dá jako něco 100%, ty to můžeš vlastně obecně Jo, já fakt já říkám, já jsem za tu zkušenost rád. Dívám se právě přesně na ty maminky jako jinak. A určitě bych neměnil, no. Určitě jsem rád, jako... Ono potom si myslím, že docela dost lidí se často dostává do situací, když je to teda muž, co chodí do práce, takže přijde z té práce a je mu vyčítáno, že vlastně s tou rodinou by měl být víc, ale přitom jakoby on musí chodit do té práce, abyste měli co žrát. Ne, jako celkově, jo. Já říkám, já si totiž myslím, že pohled dokážou mít i opačně, abych byl kritický ze strany jako těch maminek a to. Tak i ty maminky si myslí, že ten chlap to má jednoduchý, že jde do té práce a tohle, ale jako i on tam má stresy, co se týče práce, i on je unavený a on jde taky jako do té domácnosti, do druhé šichty. Jde o to, aby ty páry, co se vracíme k tomu jednomu našemu dílu, aby komunikovali, aby řekli, hele, dneska jsem fakt unavený, měl jsem to třeba v práci hodně, tohle, pojďme třeba jít jenom nějakou klidnou procházku, neřešme teďka nic jako složitýho, necháme to třeba, až si odpočinu. Problém je, když prostě ten chlap přijde unavený, teď ženská to na něj samozřejmě je unavená, vystresovaná, ona to na něj vychrlí, no a už jako oheň na střeše, buď se dokážou porafat, nebo to oba dva v sobě dusej, no a ten vztah trpí a i tím i ta celá rodina, no. Díl o tom, proč je komunikace důležitá a celkově nějaký probírání vztahů vám hodím tady dolů. Myslíš, že se po tom porodu, když ten chlap to zažije u toho porodu, mění ten vztah k té partnerce? Já si myslím, že vztah s partnerkou se ti změní naprosto diametrálně. Nemusí to tak mít asi každý, můžou být jako různý případy, ale já si myslím, nebo takhle, co jsem poslouchal i zkušenosti jakoby svých kamarádů, známých, tak samozřejmě je to jiný, jo, protože už nejste jenom vy dva sami, ta láska jako trám, víš co, kdykoliv na výlet můžete si prostě spolu naplánovat cokoliv a nemusíte se nějak omezovat a najednou tam je někdo další, o koho vy se musíte starat, takže změní se podle mě úplně totálně všechno v tom vztahu. Je to vlastně strašně striktní, že jo, ono to není tak, jako že by si s tím dítětem si mohl zvykat nějak lehonce, ne, tam najednou prostě máš prcka a jedeš a žádný, ty všechno najednou musíš dát tomu dítěti, protože minimálně třeba do toho roku života, do 2, jo, že vlastně omezuješ se na úkor toho prcka, což je samozřejmě dobře, já to nemyslím, aby to nevyznělo zlé, jo, ale že vlastně to se zase vracíme k tomu, co jsem jako už podle mě zmiňoval, že tam je ta zodpovědnost a proto ty páry to odrazuje, když dneska se spíš jede nějaký freestyle život. Přesně tohle, to jsem chtěl jako i říct, že my jsme jako rádi, že ty děti máme, jo, my nejsme žádný hejtři rodičovství nebo něco takového, aby to nebylo blbě pochopený. Já bych neměnil už, no. No já taky ne, ale jde o to, že jenom jako poukazujeme na ty faktory negativní, který prostě ruku na srdce jsou tam, jo, jsou tam a budou tam, každý může mít jiný, může mít úplně jiný zkušenosti, ale nikdy to není 100% super věc, jo. Já se třeba přiznám, že já jsem se hned necítil jako otec. Mně to asi trvalo... Cítil jsem tu zodpovědnost, to jo, nebylo to tak, ale jako, že bych se cítil fakt vnitřně jako najednou ten táta tohle, až když prckovi třeba bylo rok, tam to si myslím, že zrovna jak začal už chodit, tak jsem se s ním začal víc hrát a tohle, tak jsem začal jako víc cítit jakoby to otcovství a už jsem věděl, a pak když třeba začal říkat tati a tohle, tak už to samozřejmě se zlomilo úplně, ale neměl jsem to určitě, že dítě, jo, jsem to velký táta, vůbec, no. Se pod tohle asi podepíšu, já si totiž myslím, nevím, jestli to třeba bude mít většina, nebo zase, jestli jsem já třeba výjimka, ale do té doby, dokud to dítě jenom kadí, brečí a leží, tak jako jo, je to hezký, pochováš si to, ale já si myslím, že pro ty otce, anebo zase jako mluvím za sebe, je to takový strašně jako voničem a nezáživný, že tě to prostě chytne, až když přesně, jak ty říkáš, to dítě začne interagovat s tebou nějakým způsobem, už spolu můžete třeba komunikovat, rozebírat nějaký témata, jo, a dělat na kolo, jít a tohle, tak tam to teprv jakoby pro mě třeba začalo být hodně zajímavý, jakoby dejme tomu, jo, do té doby to bylo, a já nechci, aby to znělo tak, jako že do té doby jsem ho neměl rád. Ne, byla to jenom nákladová položka, no, protože jsi věděl, že jenom musíš platit, ale řekni to normálně na rovinu. Ne, takhle to nebylo, jo, ale prostě ježišmarja, tady je to, co mi stojí tolik peněz. Je to prostě akčnější a zajímavější, když to dítě s tebou začne nějakým způsobem interagovat. Víc si k tomu dáváš ten vztah, no. Tak. A vůbec jako když já to měl třeba zrychlenější ještě v tom, že jsem právě jako byl, jak jsem byl na té jako mateřský dovolený, tak jsem si to víc užíval a tohle, takže jsem ale když jsi ten otec, který opravdu se vrátí unavený, jako když je člověk unavený a ještě budovat nějaký jako hodně silný vztah s tím dětskem,
je to těžký, neříkám, že určitě jsou tady tatínkové, kteří to tak mají a těší se na ty děti, a je to, já jsem se taky jako těšíval a vím, ale jakože dokážeš prostě, nebo já jsem to měl tak, že až po tom roce a půl. A myslím si, že třeba i spousta maminek to má, takže nemusí se třeba hned cítit jako ty maminky a můžou se cítit vlastně díky tomu jako špatně, protože si říkají, to já to necítím a takhle. Hele, holky, vůbec se jako s tím nestavu, ono to přijde, vždycky to přijde. Jenom prostě netlačte na sebe, budete zbytečně vystresovaní. Není to prostě tak, že jako luskneš a najednou jsem fotr. Jo, každý to, jako, jo, každý to máme jinak. Musím jako tak, jezdit a to, ne. Ten proces je jakoby pozvolnej a někomu to může trvat i několik let, jako bych řekl v klidu. Jo. Než se prostě na to nastaví, že já tady do prdele už jako nejsem sám a není to jenom o mně. Mně přijde, že hodně jako přišel i takový ten stres trochu, jo, že prostě, já nevím, příklad. Jsi v práci a vyhoděj tě a jsi jako bezdětný, tak si řekneš, do prdele, víš co, kurva, jako, nebo, jako je to na hovno, no, tak si prostě seženeš jinou práci a jdeš dál. Ale tady se třeba jako bojíš, víš, že si říkáš, ty vole, já jako když nebudu mít co žrát tak dobrý, no, tak se nějak postarám, ale teďkon, jakoby, to není jenom o mně. No, to je ta zodpovědnost. A to je právě ten stres, jako ten strach takový, o kterém jsem já mluvil, že když přijdeš o práci, tak neuživíš jakoby třeba tu svoji rodinu, že jo? Ne, určitě. Je tam to, že vlastně, jak jsme se bavili, je to drahý, máme tady nějaký sociální nejistoty, které se prostě zvětšily za posledních třeba 15-20 let, jsou větší a větší. No, je to o tom, jak říkáš, je to vlastně, jak jsem zmiňoval, že bojí se převzít tu zodpovědnost tím, že ještě se to plus ty sociální nejistoty, které teďka tady máme, nebudem tvrdit, že ne, tak jo, je to ten vývoj toho, že se rodí čím dál míň a míň dětí a míň párů jako do toho, když pomineme třeba zdravotní stránky, že ty děti nebo ty rodiče můžou trpět nějakýma neplodností a tak to hraje tohle všechno do karet, no. Vím, že třeba jako Polsko má pocit, že ho zkoušeli nějaký finanční odměny a takhle, ale že to nemělo efekt vůbec jako. Ono jde o to, že všechny tyhle, jak se to budovalo roky, a klesala ta porodnost a to myšlení a ta mentalita lidí se vlastně jako snižovala, tak bude zase roky trvat, než ta společnost se připraví na to, jo, mít ty děti a než se to uzdraví, jo. Není to o tom, že tady prostě přijde nějaká vláda a řekne, hele, teď každý prostě dostanete o 100 000 navíc a teď najednou už mi budou trtkat a budou mít děti, tak to není, jo. Ta mentalita lidí se zase bude muset změnit nějakým způsobem. Jo, třeba bude třetí světová, vybombarduje se to, no a pak už. Ale když nebude internet, no, tak budeš trtkat. Už nebudeš řešit asi něco. Tak, no. Každopádně, aby jsme teda byli fair. Nebude fér, ne, vůbec nebude fér. Ale tak to zkusíme být chvíli fér. Dobře, pro tentokrát, ale výjimečně. Petře, no. Víš, jak to třeba je v Americe, tohleto, že my si tady jako stěžujeme, že ta ženská dostane třeba jenom těch 8 000, když na té mateřský. Máš nějaký údaje? Já jo, totiž. No, nedávno dostalo si ty informace ke mně. Nemám to určitě tak přesně jako ty, ale vím, že tam mateřská snad neexistuje. Tam jdou hned totiž do práce, co se narodí, možná mají třeba 14, 3 neděle, třeba jenom krátkou dobu a pak víceméně musí hlídání si asi platit nebo něco takového. Je to přesně tak, proto to všichni vidíte v těch amerických filmech, jak ty chůvy hlídají i ty poměrně dost malí děti. A to není tím, jako že by oni byli nějak extra prachatý oproti nám. Je to tím, že oni nemají na výběr, protože v Americe to ještě docela donedávna fungovalo tak, že když ta ženská otěhotněla, tak ten zaměstnavatel tě normálně mohl klidně vyhodit. Že ty jsi prostě přišla a jenom, jsem těhotná a oni, dobrý, výpověď. A prostě šla a nedostala vůbec nic, jako to prostě. Tvrdý kapitalismus, žádná jako dovolená, jo, která není dovolená, teda pardon, ale prostě žádná mateřská dovolená a jako peníze, to už vůbec ne, jako to je úplně mimo, jako jo, to. A teďkon nějakým způsobem si tam vyhádali, ale to byly fakt jako demonstrace, jo, to prostě oni museli bojovat za to, aby tam ta ženská, když přijde, že je těhotná, nemohla dostat výpověď. Že je to braný jako nemoc, když seš jako nemocnej. A za tohle oni létoucí bojovali, jo. Takže teď momentálně je jediný, co vlastně jakoby je podobný s náma, je to, že když přijde, že je těhotná, tak to nesmí být důvod k vyhazovu. No já tomu rozumím, tak to jako je všechno. Amerika ale je kapitalismus tvrdý, no. Ale tam. O nějaký materský, to si můžete nechat zdat. Oni nedostanou nic prostě. Oni můžou zůstat jako zaměstnanci teda té firmy, ale nedostanou ani korunu.
Ne, teď já to vím, tak je to Amerika, je to tvrdý Jo. kapitalismus, jo, protože ty lidi, co velebí Ameriku a to, podle mě si to neuvědomují všechno, tam se máš dobře, když jsi bohatý člověk. Ano. Ale jakmile jsi prostě dělnická třeba profese nebo něco a to, tak jsi ale zdíranej, tam pro tebe ten život je tak nákladný. Teď poslední dobou, nebo minulý rok dokonce bylo, že do České, nebo celkově do Evropy se přestěhovalo víc Američanů, nebo takhle, odešlo z Ameriky víc lidí, než se tam přestěhovalo. A třeba i Američani to zjišťují krásy třeba České republiky. Není to jako, že by sem chodili po tisícovkách, ale desítky, kdy sem chodí, protože vlastně zjišťují, že ten život tady máme hrozně super, že máme jako vlastně to zdravotnictví, jak máme placený tohle a oni si nechávají ty práce vlastně z Ameriky, takže se tady mají králové, že oni mají plat z Ameriky a žijou tady za naše Jako ceny. zdravotnictví, když přijde Američan sem, to musí být úplně jak Vánoce a myslím si, že si myslí, že si z nich děláš prdel. Jo, ne, opravdu my se v České republice máme skvěle, samozřejmě mektat budeme vždycky, protože se můžeme mít líp, ale když to srovnáte třeba v tom zdravotnictví a ne s Velkou Británií, jo, tam je to šílený. A to je jako kousek. Úplně jakoby i v Evropě, co se týče v rámci Evropy, my jsme druhý extrém na to, co všechno nám je platí. Jo, a hlavně máme kvalitu a máme kvalitní. Ano. My jsme na dobrý světový úrovni, bych řekl. Jako, takže... Jo, jsme. Proto já doufám, že to tak zůstane a my to naštěstí máme i jako daný, nevím, jako, že to máme přímo v ústavě, že jsme sociální stát, že nejsme jako právě jako třeba Amerika kapitalistický nebo tak. Takže proto mají ty chůvy, protože ona musí to dítě rychle odrodit, rychle ho nějak jakoby připravit doma a okamžitě mazat zpátky do práce, jinak prostě oni ten barák nesplatí, že jo? Tak oni mají hlavně, že jo, ta americká hypotéka, to je další věc, že oni tam vlastně mají ty americké hypotéky a to si de facto můžeš vzít na cokoliv, třeba na studium děcek. To není jako u nás, že máte hypotéku, ale máte to přímo vázaný tu obci nebo jakoby na tu nemovitost. Tady si nemůžete vzít, já nevím, hypotéku typu, že si řeknete, tyjo, chtěl bych, já nevím, bazén, auto a do toho nějakou dovolenou. Vezmu si na tu hypotéku, protože to je super. Jo, tady to nejde. Vím, že nějaký jeden čas se to tady nějak trošku jako hodně hráli si banky s tím, že by nabízely ty americké hypotéky, ale vůbec nevím, jestli nějaký vůbec dali, nebo jestli to stopla rovnou Česká národní banka, nevím, no. Prostě Amerika je kapitalismus tvrdý, no, tam jakoby dokážete vydělat peníze, ale dokážete je rychle jako prodělat, no. No další položkou, co třeba, jakoby, když se budeme vracet na začátku, když se vám to narodí, tak jsou třeba pleny, jo. A teď tady máte různé kvality a různé cenové relace. Já třeba za sebe, když jsem měli potomka jako malýho, tak jsem zjistil, že ty laciný nebo lacnější plíny se nám nevyplatilo kupovat, protože třeba pampersky, já jsem v tu dobu, nevím teďka, ono už je to nějaký rok, ale třeba v tu dobu jsem měl hrozně rád pampersky, jo. Dokázali hodně absorbovat a to dítě mělo prostě fakt suchý zadek nebo prostě to. Ale u těch lacinějších, když jsme koupili, tak prostě nebyla ta kvalita a víc jsme jich vypotřebovali, takže my jsme si opravdu zjistili, že my jsme nakonec jsme ve finále byli na jako vyšších částkách, na těch lacnějších, než jsme kupovali ty dražší, ale oni víc vydrželi, no. Ale říkám, teď už ta srovnání, nevím, jak jsou třeba ty pampersky kvalitní a jestli jsou ještě jiný, lepší. Celkově cena těch dětských jednorázových plen, teda jako, jo, hele, jsou alternativy, jsou matky, které prostě kupují takový ty pleny, které se perou. Nicméně, jakoby cena tady těch jednorázových plen je v dnešní době úplně šílená. Jako takhle, já si myslím, jestli si pamatuju, to bylo fakt třeba ročník 2014, 2015. Ty stály třeba to balení 800, 600, těch pampersek. Ale to bylo nějaký velký balení. No jasně, to jsme vždycky brali. Nějaký ten velký bag prostě. Jo, aby nám to vydrželo. A ještě jsme vždycky čekali, má pocit na to, no. Jsme čekali na vlastně nějakou akci vždycky, aby byla. Teď nevím, jestli fakt si to třeba špatně, protože člověk jako si ty myšlenky nebo ty vzpomínky hrozně nějakým způsobem upravuje, takže do ruku bych hodně nedal, že ta cena, třeba byla menší ta cena, no. Já vím, že nějaký takovýhle balík plen, což je prostě takový ten standardní malý balík plen, tohle jsou číslo 1 vlastně, takže to je pro ty novorozence, co se čerstvě narodějí, stojí kolem 200 korun. Což tam je, koukám, 26 plenek, no to můžeš mít, jo, na 2 dny. No. Na 2 dny, jako u toho dítěte, když si ho fakt jako přivezeš z té porodnice, u toho malého, tam je spotřeba zhruba, to si pamatuju, to je zhruba třeba 11 plen denně, i klidně. Což znamená, že to vydrží 2 dny a stojí to skoro 200. No je to randál, ty ceny. Takže to je raketa, jo, když si to prostě vynásobíš, tak
to fakt není prdel, to se fakt jako vyplatí brát to někde ve velkým, nějaký velký balíky, čekat na akci, jo. Tohle jsou navíc jako naprosto běžný pleny, který koupíš v dnešním krámě, myslím, že v Lidlu, a to nejsou žádný jako exkluzivní, jo. Ještě pak jsou prostě pleny, které se třeba vyrábějí do zahraničí a tam se bavíme třeba o ceně, já nevím, 11 nebo 12 korunách na plenu. To jo. pak už je znát samozřejmě, no. To je prostě šílený. Oni jsou lepší, protože se nedělají do České republiky, dělají se do zahraničí, dělají se do Německa. To je další ta dvojitá kvalita. Zase ta dvojitá kvalita, to si dáme zase někdy jindy. Každopádně je to položka jako kráva. Plus, když to zkombinuješ třeba s tím sunarem nebo nějakou tady tou umělou stravou. To my jsme měli, no, my jsme byli. No, my taky. No. Takže tam seš jako na kvantech. Jako ne, ale to jsou prostě položky, které jako určitě, a zase se bavíme o tom, jo, děti nejsou o penězích. Ne, jsou prostě, jako tohle opravdu jsou peníze, které si dřív za tady ty věci neplatil. Proč bys je dřív kupoval? Jako, ne, respektive ty musíš mít ty peníze na to, abys to dítě uživil. Těžko mu prostě řekneš, hele, teď není, tak nebudeš. Daj si sunar příště. Do vejplaty prostě nejíš, jo. Tady máš lahváče zatím. A tahle jedna plínka ti vydrží, jo, do vejplaty, jo, to prostě, takže. Hele, jako jsou různý lidi, jo, ale opravdu i jako, tak já jsem vyrůstal na sídliště, jo, tohle, a vím, že tam jako kolikrát byli i lidi, kteří třeba tomu dítěti nechávali tu plínu do katí, neměl pod kolena, víš co, úplně nadojena, se prostě šetřilo, jo, a dobře dělali. Jako stojí to randál peněz, no. Fakt, jako jo, stojí, nebudeme si nalhávat nic, no. Jinak nakousneme ještě poslední, teda co se týče těch peněz. Co si myslíš jako o hračkách dneska, ten výběr, víš co, kolik toho je, tyjo? Tyjo, hele, to je hrozně, třeba já jsem si potomka naučil, že třeba minulý Vánoce mi na rovinu řekl, když jsem se ho ptal, že jo, tak jsem, co bych chtěl jako k Vánocům a tohle, a on jo, mě utočil a povídá, jo, nic nechci, já už mám všechno, jo. A já už jsem si, no, a já ho třeba posledních 5 let přemlouval, aby jsme šli do hračkářství, aby si šel vybrat hračku. On si tam stejně nakonec. Takže ty ho vyloženě jako to dítě přemlouváš, aby si něco koupil. Jo, my jsme šli třeba, my jsme šli normálně ze školy, nebo tak, že jo, a říkám, a co, nechceš si pojít do hračkářství, dlouho jsme nekoupili žádnou hračku a to. A on, no, tak se půjdem podívat, no, stejně si nakonec to, on totiž už rychle já jsem ho naučil na takovou věc, že když si chce vybrat nějakou hračku, tak aby věděl, že to není jenom nějaký chvilkový, ale aby ji mohl využívat častěji. No a on rychle pochopil, že spousta právě hraček měl jenom chvilkový a že to vlastně jakoby ta hodnota nemá z toho takovou, jakou by třeba mohl mít u jiných hraček, no. A není to tím, že mu je 23 teda? Ne, muž 33 mu je, léta. Že nechce do té hračkárny, víš, právě to mi přijde zvláštní. Jako, půl ho tahám a říkám, pojď si vybrat. Karlíku, pojď si. Tati, nech mě bejt. Karlíku, pojď, jo. On mě tahá do báru. No, já jdu na noční dneska, já jdu hákovat. Nejsi do žádný hračkárny. No, takže prostě tak nějaký vzpomínky se ti prostě nevymažují a furt, zvyk je železná košile, že jo, takže. No, takže to, no, ale jako ty hračky ceny, já vlastně nevím, jaký jsou ceny, no. Já tím, že to teďka už vůbec nekupujem. Hele, já si myslím, že ty hračky jsou dneska náhodou jako super, jo. Já když třeba jdu do toho hračkářství, tak já kolikrát tam jdu třeba i sám, jako samozřejmě, že pak jako kulkově něco koupím, ale že tam chodím jako i bez něj. Myslíš výběr nebo i ceny, nebo kompletně? Hele, jako já si myslím, že dneska můžeš sehnat jak jakoby laciný hračky, který jako někdy jsou kvalitně tak, jak jako odpovídají ceně a někdy třeba je to fajn kup a taky jsou prostě hračky, které stojí randál, ale třeba Lego, ty sety, to je šílenost. Třeba Lego, no. To je psycho. Ale zase jako na druhou stranu, když si jako už nakous to Lego, tak si vem, že to Lego jako sice jako koupíš za ty prachy, ale to je nezničitelný. No, hlavně. Jak jako zničíš Lego, teď to ani nejde rozbít, jako v podstatě. To Lego se dá předávat pak jako z generace na generaci a to prostě můžeš používat, teď to je věčný. No jako, ale ono hlavně věčný, když koupíš takový ty sestavy, oni to složí, no, tak je to věčný, protože většinou to všichni dají na poličku a už to na to práší. No. Jako takhle se to dá taky brát, ale když to bereš, že kupuješ kostičky. Dlouho jsem, prostě. Často se ke mně dostává tenhle názor, že kupuju vlastně drahý Lego a že to pak jenom lapač prachu, protože samozřejmě jim to líto to znova jako rozbít. Jo. A pro mě Lego
A nebo celkově tyhle stavebnice mají být o tom, že má být prostě krabice plná těch a ti děti něco postaví a nemá mít nějaký vzor jako pucle, prostě nebo jo, takhle, že protože to je jako nuda, ty jasně, ty to sestavíš, no ale co pak s tím, no, přesně dáš to na poličku, no, když jsou auta, že jo. Lego je pak, ty sestavy jsou tak drahý, že prostě nechceš, aby to dítě zničilo. A nebo jako, jasně, mám než nad tím rukou, je to věc, ale to se tak bavíme, že si to může zase rozdělat tohle, jo, ale... Ale já jsem jako stejného názoru, mě vždycky spíš bavilo, já jsem teda Lego neměl jako kluk, já jsem měl Chevu, což je taková ta náhražka, dejme tomu, ale mě bavilo prostě mít ty kýble s těma hromadama jako kostiček a skládat si, co chci. A ne Cheva, to je to jako modrobílý? Cože? To Cheva, to je to modrobílý? Ne. Bylo to v takový, je to nahrážka Lega, vlastně ty kostičky byly trochu větší než Lego, takže jako na klasický Lego neseděli. Dejte nám do komentářů, schválně vidět, taková ta... To je Seva? Nebo... To je Seva. Seva. Tak ty mluvíš o Sevě. Seva, jo. A tu jsem miloval. Bílý kostičky, modrý hranolky. Jo, a už se to skládal. To je Seva. To je Seva, no. To je Seva. Cheva byla náhrážka Lega, jakoby byla v takových kýblích a měl jsem spoustu kostiček, stavil jsem z toho všechno možné. To mě bavilo. Já měl přímo Lego, ale to jsem jenom díky tomu, že známej, buď měl někoho, kdo tam pracoval, nebo tam sám pracoval a vždycky takový ty sety, co se nepovedly nebo byly chybový, tak jim dávali zdarma, takže díky tomu jsem to dostal. Jako za mě už Lego normálně existovalo, no, jo? Ale bylo to drahý, jako ne, že by teď bylo levný, ale tenkrát prostě mi bylo řečeno, že to je drahý a protože to nemáme, že? Jakoby... Ne, on to vždycky bylo drahý, Lego podle mě se tu cenu prostě udržovalo, ono to hlavně bylo dělané, že pro západní trh, takže určitě. Ty ceny byly prostě jako jo, tam... Nicméně, aby jsme se vrátili teda jakoby k těm hračkám, tak dneska v té hračkárně opravdu, když já tam jdu, tak já se tam kolikrát to rozplývám a říkám si, tyve, já bych si to snad koupil i dneska něco, víš, jako bavíme ne, se třeba kočárek, jo, ale... Bavíme se o hračkářství nebo o erotic shopu? Počkej, Erotic Shop není hračkářství. No právě, ale hračky tam jsou taky. Počkej, Erotic City není hračkářství. No ale taky tam jsou hračky. To je pravda. Napište nám do komentářů. A věřím, že spousta maminek i tatníků se tam může rozplývat. Normálně s dětma, víš, co tam přijdou. No jasně, kdyby se tady chtěli pro vašíka malýho. Tak co chceš k Vánocům? Vyber si tady už něco, želízka. Tak a ještě jsem chtěl nakousnout takový to, že jedna věc je, jak ta realita funguje doma. A druhá věc je, jak to svoje rodičovství prezentuješ ven těm ostatním lidem. No tak samozřejmě většinou je to tak, že doma to funguje úplně skvěle, no ale doma na ty Instagramy a ty sociální sítě dáváš tu jako ty katastrofy, že jo. Tu partnerku s těma monoklama. Tak, přesně, špinavá domácnost, že jo, nevaří, no. Ne, každopádně samozřejmě jsem chtěl mluvit o Instagramu a spol. Lidi, prosím vás, nevěřte tomu, co lidi dávají na Instagram a na sociální sítě. Nebo takhle, nebo já bych řekl, můžete tomu věřit v tom, že to je třeba jenom krátký úsek. Oni opravdu tam můžou dát něco, co v tu chvíli tak jako je, ale není to většinou udržitelný jako... Ty fotky těch dokonalých rodin, co tam jsou, usmívající se děti, věčně někde na dovolený, na výletě, všichni jsou šťastní, žádný hádky, žádný problémy nemusí nikdo řešit a všichni se usmívají a mají dokonalou rodinu. A jediný, co vám to udělá, je, že vy každý den vezmete ten mobil, takhle se na to kouknete a řeknete si, prdele, co já dělám špatně, ty vole, všichni moji kamarádi i známí celebrity to mají prostě perfektní a já jsem jedinej úplně dement a nedokážu prostě tu rodinu dát dokupy. Musíte brát ty sociální sítě jako film, jo, že to je nějaký jako upravený příběh, aby to vypadalo hezky. Málo kdo, jako jsou určitě lidi, co tam dávají i neúspěchy, ale každý se chceme prezentovat spíš úspěchama, no, takže... Jako člověk nerad celkově říká, že v něčem neuspěl, nebo že se třeba s něčím trápí, nebo že mu něco nejde. Já jsem to prostě úplně typický příklad. Jo? Já když jsem tenkrát ještě měl ty sociální sítě, tak jsem tam taky dával takový ty šťastný chvíle samý, ale když pak prostě máš třeba depresi a trápíš se někde, tak se nevyfotíš a nedáš to na ten Instagram, jako logicky, jo. Takže vy vidíte opravdu jenom malej úsek té reality. Věřte tomu, že i tyhle ty lidi, co se na těch fotkách na vás neustále usmívají, mají taky problémy, taky to někdy nedávají, taky prostě jsou unavený. Je to lidský, je to prostě normální, ale mě to prostě tohle sere. Hele, já si myslím, že že to není tak jakoby absurdní, jak to bývalo dřív. Že dneska už jsou, kdy tu realitu ukazují prostě jaká je, že ukážou, jo, někdy mám domácnost naklizenou, někdy to mám prostě bordel,
někdy jsem vyčerpaný, nejsem vyčerpaný, jo, že už ty lidi, není to tak šílený, jak to bylo dřív, že se dávali opravdu jenom ty momentky toho typu, kdy prostě člověk byl na vrcholu, že jo, aby to vypadalo, že jo, že se má nejlíp. Jasně, jsou furt lidi, kteří se tímhletím jenom takhle chlubí, ale tak to dokážeš rychle zjistit, že jo, jasně, nemáš 24 hodin, nejsi šťastný, nebo prostě spokojený a nemáš vždycky jenom úspěch, no. Ty pády musí přijít, aby si pak jako vážil těch úspěchů. No, takže jo, prostě nevěřit těm sociálním sítím. Selhání je přirozená věc. Všichni jsme lidi a každý jsme někdy prostě nahoře a někdy jsme dole. A je to úplně normální, není za co se stydět. Děláš chyby při rodičovství? Nejenom při rodičovství, já dělám chyby naprosto ve všem. Prostě teď já se kolikrát tím životem tak plácám a je mi skoro 40, že si říkám do prdele, já jsem si myslel, že v tomhletom věku já už to budu mít všechno krásně nalajnovaný, víš co, tady budu mít vyřešený bydlení, vyřešený rodičovství, vyřešený tady to a budu prostě už jako ten dospělej prostě chlap v těch 40, tak to vůbec není. Jako, Je to tak. Taky dělám chyby, že jo, i když se snažím předávat třeba potomkovi, jako co nejvíc to jde a jenom stejně dělám chyby a dělat je budu, protože na tohle neexistuje příručka. A i ty příručky, kdybyste nějakou našli, jak jsou prostě... Ve finále asi řeknu jako hrozný klišé, ale já se s tím jako stotožňuju, jo. A to je to, že tím, že vy jakoby neustále v něčem selháváte, tak to je právě jakoby ta cesta a tím se jakoby zlepšujete, jo. V čemkoliv, ať jsou to vztahy, ať je to rodičovství, nebo něco cokoliv jiného, tak tím, že vy neustále padáte jakoby na tu držku, tak vám to dává příležitost k tomu se zvednout a příště to prostě kurva udělat líp. Tak jako jasně, nesmí těch pádů a být až moc, no. Člověk by to měl mít aspoň vyvážený, že občas ten úspěch by nějaký měl přijít, víš co. Takže když jednou prostě přijdete nasraný z té práce a ta partnerka do vás začne šít, teď vám do toho začne řvát to děcko doma a vy to prostě nedáte a třeba se nějak pohádáte nebo něco, no tak dobrý, stalo se, tak příští den, nebo až se nějak trochu vyčilujete, tak si o tom spolu promluvte a nějak to vyřešte. Ale pamatujte, že hádky jsou kořením života, nebo i toho vztahu, ale nesmí se to překořenit. Jako každé jídlo. Přesně tak. Kůře z broskví. Až to zaliješ tou šunkou, víš, jak jsi říkal. Chtěl jsem se bavit ještě, co se týče výchovy celkově, nebo toho, jak to prostě dneska funguje, že ta doba je vlastně díky těm sociálním sítím a tady těm digitálním věcem, které všechny přišly totálně jiná. Třeba například, nad čím jsem se já nedávno třeba bavil s mojí mamkou, tak jsem říkal, mami, tyjo, já, když jsem přišel tenkrát ze školy, tak jsem fláknul baťoch do rohu, šel jsem ven a celý den jsem byl v prdeli, jenom jsem ti řekl, jako kam jdu, a ty jsi vůbec nevěděla. A bylo to úplně v pohodě. A dneska se ti to dítě zdálí na 5 minut a ty hned musíš vědět prostě, kde je. Ideálně ho máš v iPhoneu ještě na sledování, že jo? A jakmile se ti prostě neozve, tak hned prostě panikaříš, že jo? Čím si myslíš, že tohle to je? No, to je hodně zajímavý. Hele, člověče, myslím si, že jsme někdy ty matky a i rodiče, nebo celkově rodiče ti řeknou, že to je tím, že ta doba je nebezpečnější. Že je víc úchyláků a takovýhle věcí. Já si to nemyslím. Já si spíš myslím, že jsme prostě přecitlivělejší a víc se bojíme o ty děti, protože podle mě rodiče naši se taky báli. Ale a možná, nebo celkově třeba ta společnost, věděli, že třeba dřív byla společnost jako laskavější, no, třeba ta společnost, než taká je prostě... Vůbec si to nemyslím, tohleto, co si myslíš ty, já mám jako nějakou svoji teorii na to, proč to tak je a myslím si, že dřív se třeba nebáli tolik, protože jediný zdroj informací, který byl, že večer v 7 zapnuli zprávy a tam bylo pár zpráv, prostě, který oni si vybrali a který se ty dozvěděl. To je pravda. Když to dneska otevřeš internet nebo sociální sítě a ty informace na tebe chrlej v milionech. Prostě, takže ty víš, že tamhle zabili toho, tamhle se stalo nějaký jo, nebo se tamhle unesl nějaký kluk a víš vlastně informace z celého světa, takže to do tebe je praný prostě po kvantech, na rozdíl tenkrát, čili proto se ty lidi
jakoby, nebo ty rodiče, podle mě, víc bojejí, víš, protože zrychlej- mají moc přístup k informacím. Ale to koresponduje vlastně teďka s tím, co řeknu, že vlastně i zrychlenější doba, no, že auta jezdí rychleji, že jo, jich víc a tohle, takže ta doba je nebezpečnější v tomhle směru. Jestli srazilo auto třeba ve 20 jenom, že jo? No, to si Takže přežiju v v pohodě. pohodě. A dneska tě sejme třeba tarif 200. Kdo je tarif? Tarif. Tarif. 200 tarif. Co tam ne? No, takže myslím si, že celkově ta doba je urychlenější, uspěchanější, takže těžko říct, no, může to být kombinace všeho, asi nemyslím si, že by to byla jedna věc, ale určitě si jako zmínil zajímavou věc, že to taky bude, že těch negativních informací se chrlí dnes a denně a tak je zase člověk přecitlivější, no. A co pohádky, na které dneska děti koukají? Pohádky. My Jo, jsme hele. koukali na pohádky, že? Hele, já miloval, že jo, Kačery, příběhy Chip a Dale s Prckem, co to, tak jsme koukali na SpongeBoba a to mám třeba rád do teďka. Vy jste byli dřív, takže u tebe ještě koukal jako tady na ty věci, které jsou poměrně, dejme tomu, na to v porovnání s tím, na co koukají teď, normální. Asi jo. A pak třeba z písně si pamatuju takový jako na YouTube, tak byl Baby Shark. Takže kdo zná Baby Shark, like. No, tak tam už se to lámalo. Každopádně ty máš starší děti teda už, ale na to, na co koukají dnešní děti, to je za mě naprostý trash. Jako. To je prostě otřesný. No. Plný YouTubeko, zajebaný nějakýma prostě sračkama totálníma, který jsou cílený jenom na to, že ty děti mají to ADHD, aby prostě jim ty oči takhle jeli. Tyjo, to je prostě schválně, to je přezvučený, schválně mluví jako dementi. Ahoj, vítám vás u novýho videa, už co mám si ne? Je to tak, no, je to tak. Jo, no. jsou tam naprostý nesmysl. Já třeba na to takhle koukám kolikrát a říkám si, ty vole, mně přijde, jakože jsem každou minutu hloupější, ty vole, protože Jako to jo. je naprosto cílený content pro ADHD lidi, Ale úplně který prázdnej, jsou nejhorší, kdyby aspoň prázdnej, předávali žádná něco. hodnota, Tak, je to přesně, úplně trash. A ještě se to posunulo na jinou úroveň tím, že přišlo AIčko, takže tady ten AI trash prostě, je toho úplně plný Braku internet. Takový ty miliarda. shorty Jo, vygenerovaný, jo. který jsou dělaný v masech, v milionech, prostě Jo. miliardách videí a ty děti prostě na to čumějí a jenom jim jedou ty oči takhle a je to všechno dělané jenom, aby nestratilo pozornost. Jo. Texty blikají, měnějí barvy, Jo. měnějí pozice a ten obsah je tak prázdnej, ale oni od toho nemůžou se odtrhnout a jedou jedno za druhým. Dopamin, To je droga, no. strašný. Jo, no. A protože jakoby ty děti dneska koukají na tady ten trash, tak se můžeme posunout jakoby k takový jedné otázce, která je dost kontroverzní. Kdy si myslíš, že by dítě mělo dostat mobil do ruky? Hele, člověče, já přemýšlím, kdy jsi dostal moje potomstvo. Jako první nějaký mobilní telefon. To byla, myslím, že abych nekecal 3. třída, no. Ale nenosil ho do školy, měl ho jenom, aby se s tím seznamoval. A dávkujeme to, aby toho nebyl úplně jako by nalepený furt. Přiznám se, že u mě to je trošku jako benevolentnější. Teďka, když už je starší, ale vůbec jako Nechceš dítě. být ten zlej? No, nechci být ten zlej. Hlavně mám jako dohodu, že když má dobrý výsledky studijní, tak Je to za odměnu. Tak je to- nějaký tak je- systém odměny tam tak. preferuješ. Jo, jako on tohle. tím, že vlastně je fakt skromnej a prostě je hráč, teďka v tuhle chvíli jako hráčský dítě, tak mu to dá on tak jako za odměnu, aby z toho života tak něco měl, jak se říká, no. Ono... Ale počkej, abych ti ještě odpověděl. No, člověče, myslím si, že je dobrý seznamovat třeba od nějakého toho útlýho věku v tom smyslu, aby to mělo ty technologie ovládat, protože není dobrý je stranit, ale od kdy, no to je asi na každém rodičovi, aby si tuhle otázku zodpověděl sám, možná ten 5. rok, aby to co nejlíp střebalo, ale určitě nedát jako mobil a při každý příležitosti nedát mobil. Prostě, když cestujete, ať se naučí tu cestu nejlíp trávit bez toho mobilu. Ono je to v dnešní době asi docela těžký, protože ta společnost si na ten mobil prostě zvykla a mobil je naprostou součástí vlastně všeho. Dneska je to alfa omega elektroniky za mě. Je to tak, no. Nosíš to v kapse neustále, Ano. ten svět s tím už prostě takhle funguje a tak je to daný a už to nevrátíš, pokud nepřijde něco
lepšího, dejme tomu, ale dozadu to určitě, dejme tomu, nepůjde. A myslím si, že pro to dítě je to těžký, že třeba můžeš mít radikálnější rodiče, kteří ti to vyloženě budou zakázat a myslej to s tebou dobře, ale na druhou stranu on chodí prostě někam do školy, kde ten mobil z největší pravděpodobností většina těch dětí bude mít a může nastat úplně opačný problém, než to, že má mobil a to, že ho všichni začnou šikanovat kvůli tomu a dělat si z něj prdel. Že? Ale já můžu jako říct, že dneska už i domácí úkoly jako musí k tomu tu techniku používat. Je to na to přizpůsobený, takže elektronice se prostě nevyhneš. No, no ne, to, oni to berou jako součást toho života. Je to tak, no, ale je nutný podotknout, že aspoň jako s těma smart funkcemi, co ty telefony dneska mají, tak já nevím, jak je to třeba u Androidu, ale u iPhoneu se tam dá nastavit jako docela dost věcí, co se týče toho rodičovského zámku. Jo, to máme že taky. Tomu dítěti opravdu to můžeš jako nastavit, že Androidu. Kolik hodin třeba tam netrávit. Na dálku mu ho můžeš zablokovat, což ho jako nasere spíš teda než vychová, ale jo, takže tam jsou možnosti a určitě bych to nezanedbával tohleto, určitě bych to tam prostě tomu dítěti nějakým způsobem nastavil. Tam se dá snad i nějak filtrovat, jaký obsah on na tom telefonu samozřejmě může sledovat. Hlavně pozorovat to dítě. Na mobilu prostě najdete všechno. Já pozorovat to dítě. Jo, máte, já nevím, pouštíte mu nebo dovolíte ho třeba 5., 6. rok a teď musíte ho sledovat, jestli se mu mění chování a jakým směru se. Pokud začne být třeba agresivní, že nemá trpělivost, tak víte, že tohle ho ovlivňuje natolik, že a vypnout. Nejlíp vypnout, pustit mu jenom zdraví třeba pohádky, tohle, ano, budete s ním bojovat, protože jste ho na něco naučili a je to jako s každým jinou závislostí, ale jsou děti, které to prostě zvládají, který i když jim vysvětlíte nějaké věci, tak jsou schopní pochopit. No ale pak jsou samozřejmě děti, které ti ten obsah furt konzumovat a furt a začnou být třeba agresivní na spolužáky nebo na děti ve svém okolí. No a to je samozřejmě špatně, takže v tu chvíli se to musí řešit, ještě když je to v zárodcích. Takže určitě pozorovat to dítě. Není to tam, že mu dáte prostě tuhle techniku a vy si jdete dělat na svou techniku, jo, to je prostě asi ta nejhorší varianta. Vůbec do nějakého dítěte, kterým se tvoří ta osobnost. A určitě jako než tomu dítěti teda ten mobil dáte nebo se rozhodnete, že ho může používat, tak bych fakt jako se zaměřil na ten rodičovský zámek, všechno si to naštudoval, co tam všechno jakoby jde nastavit a tady ty možnosti, které jako tam naštěstí jsou. Hele, dobrý, že dneska děcka prej už na třeba nekoukají, takže to už ani musíš blokovat. Mě to stejně nezajímá. A počkej, jako proč na něj nekoukají? No, je to prej nezajímá, jako ten sex celkově upadá, pro ně už to není ten, no. Asi jak mají toho obsahu ta porodnost, tak jsme se o tom bavili, no. On je zajímá víc Roblox, naštěstí. Teda naštěstí, to je snad lepší ten sex, jo, než tohle. No takhle, jestli dospívajícího baví Roblox 17 letech, tak nevím, no. Možná jsem jako v tomhle konzervu, ale myslím si, že něco špatně, když už tak by to měla být lepší hra. Nedávno jsem třeba koukal. Hraje to spousta, jakoby dětí. A strejdu, ale ty tam jsou kvůli těm dětem. Ale... Ne, já jsem si myslel, že Roblox se hraje třeba, to byla nějaká taková jako moje představa, jo, že to hrajou třeba jakoby do 10 let, ale oni to hrajou i mnohem starší a tam mi to přijde už jako zvláštní prostě. Já jsem totiž ve 14 třeba už jakoby fakt řešil holky prostě a úplně jiný věci, jo, než tohle. Ne, hele, některý psychologové se k tomu vyjadřují tak, že je to způsobeno tím, že vlastně za prvý sex už není dneska tabu, de facto, a nejenom myslím, ale celkově jako odhalování žen, prostě mají to na každém kroku. A už to není takový jako to něco zakázaného, co by tě tolik lákalo. A tak jak to máš, je to jako, já nevím, s cukrem, se sladkostma, taky nejdeš kolem cukrárny a no prostě když má každým rohu máš cukrárnu a vidíš dort, tak už tě to tolik nebere. Je pravda, že dneska je to vlastně tak dostupný, že to tajemno a to mystérium, tak. Když to máš na jeden klik, vlastně zmizelo. Já si do dneška pamatuju, když jsem chtěl stáhnout fotku nahé ženy, tak internet byl vlastně na takový úrovni, že to začalo jako sjíždět od zhora, že jo? Ten obrázek a ty jsi čekal, až tam budou ty prsa a ono se to těsně nad těma prsama vždycky zaseklo. A musel jsi to dát obnovit a čekal si zase a pak jsi to třeba vypnul a zdal jsi. A proto jakoby to chtěl třeba. A pak se třeba řeší to, že vlastně v pitní vodě je hodně hormonů, ženské tomu ostrogonu, že jak se to furt vlastně ta voda neustále filtruje, že to taky ovlivňuje. Takže zase jo, podle mě to může být opravdu, že ty mladí za to ani tolik nemůžou, nebo nemusí, není to tolik jejich vina. Je to prostě nějaký vývoj, za který tolik oni nemůžou.
A je otázka, jestli se to zlomí, no. Třeba bude éra, že ty si budou muset do sebe už dávat nějaký hormony nebo nějaký Aby je pilulky na chuť. zajímaly No, tady ty pudy. no, pilulky na No chuť jako co jsou jsme třeba. koukali na statistiky, tak se to asi nejspíš nestane, spíš pojedeme dolů, pokud nenastane nějaký zlom. Takhle. Jestli jste nás poslouchali až sem, A neusli. tak vám velice děkujeme, moc si toho vážíme, že vás tohle baví, točíme to vesměs stejnak pro vás. A dále nás můžete sledovat na našem YouTubeovém kanálu Přes Pisky, Na Instagramu přes pisky. anebo na jednom z našich sluchových podcastů. Takže to je tak skvělý název, ten sluchový podcast, kdo to vymyslel. Šichové podcasty. Jako je třeba Apple Podcast, Spotify. anebo You Radio Talk. Na Spotify si nás můžete pustit jako video. A nebo nás můžete sledovat na Facebooku a na TikToku. Děkujeme moc, jsme zvědaví, kolik budeme mít příští díl odběratelů. Momentálně je to teda 56. Tak jo, dámy a pánové, a tímto se s váma loučí Petr. A Petr. Dobrou noc. A pojď, jdu tě přebalit. To já tebe, starochu. Tě sedíme tady tak dlouho, že jsem zapomněl jít na záchod, musím se jít přebalit. Cítím. Ať si z města či výsky, zavaž si svý tenisky, mazej rychle pro lístky, nasyp popcorn do misky. Už začíná Přes Pisky.